ještě hodina do večeře. Večeřejí pravidelně v 7:30. Už 44 let. Františkův pohled sklouzl z hodin zpět ke knize. Palcem lehce promáčkl lom stránek a znovu se soustředěně začetl. Jako většina knih v knihovně po obou stranách stolu, je i tahle o člověku. O jeho duši, výtvorech, o smyslu bytí, o pochybách, o tom všem, čemu se Helenka, Františkova žena, vždy potichu pousměje. Tím spíš, když ví, že by bylo třeba zařídit opraváře pračky, donést těžký nákup a také domluvit, aby jim někdo pomohl vyklidit sklep. Oni už na to nestačí. A Hegel, Machovec či Foucault také ne. Mohutná kniha, položená na staré podložce, na desce ještě staršího stolu, začíná se šeřit. Všechno světlo zvenčí pomalu do sebe nasává lampička se zeleným stínítkem. Svět za okny mizí docela a dnes už do jejich bytu nevstoupí, ani skrze zprávy. Poslední 2 týdny nepouštějí ani rádio, ani televizi. To málo, co Helenka zaslechne, když jde nakoupit, rychle zapomene, než dojde domů. To, že má mít šálu přes nos a pusu, ji nevadí. Nosila to tak vždycky, když se do prvních jarních dní vlamoval ještě s poslední urputností ledový vítr zimy. V tomhle městě pod horami to někdy bylo i v květnu. Každý ať nosí, co potřebuje. A ruce si též míjí pečlivě. Františkova maminka, dcera renomovaného prvorepublikového právníka, si na to vždy potrpěla. A jim to už zůstalo. Zemřela dávno. A dávno i schovali její fotografii z rámečku zpět do alba, jako všechny fotografie mrtvých. František se té galerii totiž občas smál. To je tu máme, abychom se poznali, až se zas tam někde potkáme. A tak jednoho dne usoudili, že potkání může být každým dnem a rámečky z poličky zmizely. František využil prázdné místo pro další knihy. Helenka v kuchyni začíná chystat stůl. Naškrobené prostírání s krajkovým lemem. Jestli pak ty slečny, co chodili na Františkovy přednášky, vůbec vědí, jak se škrobí. Souběžně s lemem prostírání urovná nůž i vidličku. Budou mít rýži a maso na houbách. Jako včera. A předevčírem. Jedí málo, nemají skoro nikdy hlad a tak jim obvyklá porce vystačí i na 3x. Helenka si vzpomene, že se František ani po obědě nepodíval na poštu, která mu došla. Píší staří přátelé, co odmítají elektronickou korespondenci a všichni ti, kteří vědí, že ji František odmítá také. Položila téměř vyzývavě 4 dopisy na jeho stranu stolu a srovnala je od nejméně sympatického písma po to, v kterém poznala písmo Karla, Františkova dlouholetého přítele ze studií. Karlův dopis schovala až na úplně poslední místo. Bude z něj mít radost. Poslední dobou se Karel ozýval jen zřídka. Často pobýval v nemocnici, ale podle razítka pošty už je zase doma, tedy u dcery. František a Helenka děti nemají, chtěli je, ale nepřišli. I proto má Helenka ráda, když za nimi chodí Františkovi studenti, i ti z minula.
Teď musí chvilku počkat, stejně jako ostatní návštěvy. Za to v duchu už má rozděleno, co komu nechají, až oni tu nebudou. Nepochybuje o tom, že odejdou společně. Kdysi se tak domluvili. Zcela tiše, samozřejmě. Nikomu to neřekli, protože nikomu do toho nic není. Ještě podat sůl a skleničky. František sklouzl pohledem z řádku patkového písma na své prsty, kterými přidržoval stránku. Zase mu natekly klouby, ale nebolí. Napadlo ho, že v těch vrázkách na rukou, ale i ve tváři, zůstává prach z místností, kterými prošel, z knih, které otevřel, z výdechů lidí, s nimiž hovořil, ale i z pilu květin, které míjel, když zrovna kvetly. Že člověk stárne tedy tím, jak pomalu se do něho vpíjí okolní svět, nebo on do něj. Pousmál se. Tohle by Helenku jistě rozesmálo. A zcela jistě by poznamenala něco o tom, že by tedy dost nerada, aby se do ní vpilo něco z toho bezdomovce, kterého musí minout vždy, když vyjde z domu, protože už téměř rok postává před jejich vchodem. Asi protože vedle přímo u trafiky postávat nesmí. Ani neví, jestli tam stál i dnes. František se pokouší zjistit, zda mu na rukou přibyly další stařecké skvrny. Nevadí mu. Helenka se za ty své zpočátku styděla. A tak je rád za každou, která přibude jemu a chodí se jimi Helence chlubit, aby viděla, že ona jich zdaleka tolik nemá. Našel jednu, o které si je jist, že včera na kůži ještě nebyla. Jak zaschlé slzy za vše, co nebylo. Jen tyhle vyplavují se zevnitř a na vzduchu, na kůži rezivý. Přece se nebude dojímat před jídlem. Znovu se začal soustředit na pravidelně srovnaná písmena i myšlenky. Dnes měla prostřeno o pár minut dříve. Rozhlíží se po kuchyni a napadne jí, že zapomněli na paní Procházkovou listonožku. Nosí jim poštu až do bytu. Často odnese i jejich dopisy, aby oni s nimi nemuseli do schránky. Nejbližší je až u náměstí, u pošty. Paní Procházková nikdy nechce jít dál. Stojí ve dveřích a chválí, jak mají hezký byt. Přitom z něho vždy viděla jen předsíň. Ano, tu vázu z předsíně nechají paní Procházkové. Má pokaždé tak ustarané oči. Ale vždycky říká, že všechno je v pořádku. Jen ty děti to víte, jak to s nimi je v tomhle věku. Helenka ji to odkývá, ale neví. Vstane, opatrně zvedne úbrus, aby se nepomačkal, vytáhne šuplík stolu a z něho sešit a dopíše do něj tmavomodrá váza, lomítko, předsíň, pomlčka, paní Procházková, pomlčka, listonožka. Pohledem přejde řádky úhledného písma na celé stránce. Různé předměty přiřazené k různým jménům. Je to už druhý sešit. A je to tak správně. Sešit i úbrus zase vrátí nazpět. Do tohodle ji František nemluví.
obstaral své knihy a zbytek je na tobě, pravil. František sundá brýle a promne si oči. Mezi písmeny začaly mu naskakovat zelené skvrnky. Asi únavou. Znovu si brýle nasadí a rukou uhladí stránky do roviny. Skvrnky nezmizely. Naopak. Mezi písmeny jich přibýval. Mezi písmeny a všemi těmi moudrými slovy začínají vyrážet lístky trávy. Nediví se, nevzpouzí, jen pozoruje. Nechá své ruce položené na stránkách knihy a tak po chvíli tráva prorůstá i mezi jeho prsty. Slova dávno nejsou k přečtení a k jeho rameni se pomalu blíží na modralé poupě. Je mu lehce, klidno jako už dlouho ne. Jako kdyby jej někdo opatrně, tak v polospánku přikrýval jemnou dekou. Začíná cítit vůni a nemá v sobě ani nejmenší potřebu někam jít či někoho volat. Helenka na stůl položila láhev archivního vína. Přes sklo a celou místností projel paprsek z majáku, kde se podívat k oknu. Dole na ulici stojí sanitka. Nehouká, ale maják běží a mapuje okruh kolem vozu, čí postavu asi zastihne. Koho si vybere? To vše absolutní tichu. Zatáhne závěsy. To se jich netýká. A přece ji napadne, že dneska by mohli takhle večeřet naposled. Helenka se rozhodne, že dnes ještě ne. Ještě jaro. A léto si minimálně pro sebe ponechají. Není se čeho bát. Za to je 7:30 a čas servírovat. Pečlivě vyrobí každému jeden kopeček z rýže a zalije po boku omáčkou s masem a houbami. Na stůl postaví talíře tak, aby naservírované jídlo bylo přesně zrcadlově proti sobě. Tak to má být. Zaťuká na dveře Františkovy pracovny. Chvilku počká, jako vždy, a nakoukne do dveří i bez vyzvání, jako vždy. A František tam zas bude sedět, mírně nahrbený nad knihou. A zas jej uvidí jen v siluetě, protože za ním bude svítit lampička se zeleným stínítkem. A tiše řekne, Františku, večeře. A on odpoví, už jdu, jen dočtu odstavec. A ona opatrně zavře, a než přijde František ke stolu, ještě se stihne pro něho přečísnout. A pak s úsměvem zasednou proti sobě. V pokoji svítí lampička se zeleným stínítkem. Pod ní na stole otevřená kniha a na ní Františkovi brýle. Ale František tu není. Jen ve světle lampičky objevují se zrnka prachu, který se rozvířel v průvanu. V průvanu mezi otevřeným oknem a dveřmi, jimiž právě nakoukla Helenka. Není nijak prudký, ani dost na to, aby obrátil list v knize. Helenka se nadechne k mírnému povzdechnutí a tak ucítí vůni jarní louky. Pousměje se. Tak místo ledového větru sem doputovala vůně. Asi z nížin. Nebo někdo ze sousedů právě pověsil vyprané prádlo. Až nyní si Helenka opravdu povzdechne, zavře dveře a jde dát talíř do trouby,
zapnuté na minimální teplotu, aby ještě chvíli jídlo vydrželo teplé. Vždyť František se šel asi jen na chvíli projít. Určitě se šel jen na chvíli projít.